pivo, to není vždycky jenom chlapská záležitost. Co může taková holka vědět o pivu? Možná víc než vy dva dohromady. Slyšeli jste třeba o pomerančovém pivu? Tak co, jdeme vařit pivo? To je zajímavý, to je fakt pomeranč. Mňam, nic podobného jsem nikdy nepila. Jež, to je skvělý. No tak jestli tohle je holčičí pivo, tak jsem asi holka. Hořký svět od 31. srpna na Primě.